oficiální návštěvě kraje na pozvání hejtmana. Tyto návštěvy považujeme za nesmírně důležitou součást našich životů, protože máme pocit, že máme maximálně jezdit po celé naší zemi a setkávat se s co největším počtem z vás. Ten program, který nám byl vymyšlen, já myslím, že je nesmírně bohatý. My se tady 3 dny od rána do noci nezastavíme. Dneska, když jsem si sice přečetl Liberecký den, tak jsem pochopil, že některé malé obce si stěžují, že jedeme jenom do asi 11 nebo 12 měst a obcí Libereckého kraje. Já nevím, jestli můžeme navštívit všech 200, ale může za to pan hejtman, protože ten tam města a místa vybral. Já ovšem myslím, že to někteří páni starostové trošku přehánějí, protože Chrastavy a Smržovky a Harrachovy a Jelemnice, to nejsou žádná velkoměsta, která bychom navštěvovali, takže já si myslím, že uvidíme nejenom, pane primátore, sídelní velkoměsto tady u vás, ale i celou další část kraje Libereckého. Včera jsme začali tady, přejeli do Stráže pod Ralskem, Nového Boru, České Lípy a zase si člověk uvědomil, jak je to mimořádně unikátní a mimořádně krásná část naší země, tento váš Liberecký kraj. Takže jsme tady, program máme velmi bohatý a jsme také rádi, že se město, kraj mohou lečím pochlubit. Já, když jsem přijel, tak jsem hned včera říkal, jak už se tady zase leco změnilo, jak už jsou tady jiné dokončené stavby, jak najednou se jede jinudy, jiné ulice jsou opraveny. A teď na radnici všichni říkali, ale to vůbec doprava nefunguje a silnice jsou takovéhle. Já jsem říkal, to potřebuje určitý odstup, to potřebuje tady pár let nebýt a najednou člověk umí přesněji zjistit, co se změnilo a co se nezměnilo. Když je tady člověk každý den, tak ty malé změny, které nepřetržitě probíhají, v podstatě nepostřehne. Takže mluvili jsme s panem primátorem o lecjakých libereckých otázkách, od každodennosti až po vaše veliké ambice udělat si tady mistrovství světa v klasickém lyžování, tak budeme do té doby trénovat běh na běžkách, každý z nás, pane primátore, vydáme se spolu s vámi na trasy. Já teda musím říct jenom opravdu krátce. Klíková, za to vám děkuji. Děkuji. Pardon, k vám doběhne pán s mikrofonem, skvěle. Pane prezidente, co si myslíte o přímé volbě prezidenta? Je to právo občané nebo ne? Já bych řekl, že tím, že jsem prezidentem, tak si tak nějak uvaluji na sebe obříka mlčení, abych k tomuto se nevyjadřoval. Já bych byl skoro radši, aby to proběhlo beze mě, bez mého nějakého zásadního zásahu. K té vaší otázce bych řekl jenom jedinou věc. Já si myslím, že není žádné učebnicová pravda, kterou by si lidé mohli přečíst a poslanci a senátoři mohli přečíst a říct, to je správně. Já myslím, že varianty jsou možné obě, v různých zemích světa jsou možné obě. Samozřejmě smutné je u nás to, že se tato věc stává hříčkou politických bojů. Když se prostě někoho chce nebo nechce zvolit, tak se argumentuje ve prospěch té či oné varianty. Takže je to vždycky účelová debata, ale právě proto, že to je účelová debata, tak já myslím, že je nedobré, abych se k tomu vyjadřoval já sám. Děkuji.